Tak, jestli vás můžu poprosit, vy co jste úplně vepředu, tak jestli byste si mohli dřepnout, nebo malí děcka, jestli si můžou sednout. Kdo tady má hodně menší děti, tak prosím vás, abyste si je drželi. Možná ještě odstupte tak metr od lina. Tak. Budeme tam líp. Protože všichni líp potom uvidíte, jo? Tak, jsme taneční skupina Deep Skills Crew z Letohradu, jak bylo řečeno. A dneska tady máme s sebou návštěvu z Brazílie. Jmenuje se Joe Black, patří mezi top 10 lidí na světě. Takových těch točivých věcí, jak to uvidíte. Tak. Já už ještě se nějaký lidi zbíhají. Underground hip hop.
Děkujeme. Vydá se svůj prejdec. Pokračujeme dál programu Olympijského a Žitečského autosalonu. Je to 17. hodiny, už je na 11. roční. Za chvíli vidíte ukázky místy parních strojů. A poprosím, jestli tam je někdo, kdo by nám řekl několik slov o parních strojích, tak aby tam se trval vedle satinelu a já to začnu do vás ještě mikrofonem a vyzvíme se spoustu zajímavostí. A kromě parních strojů také uvidíte za pár minut bike freestyle a práci Maxi Jeřábu. To už mělo být vše z tohoto doprovodného programu, však takže už se nám ten čas nachyluje, ale věřím, že stále máte dobrou náladu, že si rádi problémy, tak všechny vystavené vozy. Takže za okamžik krásná parní stroj. Co to bylo?